To znamená, že já vlastně teďka tam přijedu a budu čekat před brankou. Jo, to je fakt super. Ty pič, tak tohle je pokračování, jo? Hm? A jdeme na to. Bloudější cestou, ne? Pojedeme normálně... No. Takhle? No. Jo, třeba. Ale nevím, jak uděláme tohleto. Musíš ji natáčet, že tak bude no, samozřejmě. Mami, tady máš dárek. Na, dík. Čau. A žádný bejkár. Je dobrý, ne? Že jo? Já jsem říkal, ona je taková malá, tak nějaký menší dárek, že jo, tak... Jo? No teď volám mej ženě, že jako kde jste, ne, a ona, že a proč? No jen tak, ne, tak tam. To bude dobrý. Bude dobrý, já si myslím, že tady to vyjde, jo, jako myslím si takový menší dárek. Ona má holka, že už je nízká, tak ono, takový dárek je jako docela dobrý. Jako je to lehký, má to tak 10 kilo, jo. Nějakých 11,5 asi. Brácha jde pro ně. Ach jo, to je skvělý, ty vole. Tatr běží, kovboj, ty vole. Nevím, no, jako, myslím si, že ten dárek je super, jo. Jako reálně, uvědomte si. Já nejsem teda moc vysoký, jo. Ale už mě to sahá, jako jo, popu pando. A moje nohy mají asi, nevím, 100 centiáků, metr. Jo, já teďka se snažím mluvit potichu, jo, ale... Já se snažím být nenápadnej, protože já nesmím říct, co to je, ale vy víte, že už je to prostě debilní medvěd, víte, jak to je prostě úplně úžasný. A už tamhle jdou, ježišmarja, já se na to těším, ach jo. Zdravíčko. Ahoj. Čau. Se bojím. To byl on, to je. Neboj se, zlato, pojď. Prosím tě, hele, já jsem... Tam je někdo schovaný v tom, ne? Ne. Zlato! Vy jste blád, co se zbláznil, probíhá. Museli jsme si na to půjčit auto, aby jsme to vůbec převezli. Jak ty seš malá, tak já si myslím, že to je takový akorát dárek. Já jsem ti říkal, že ti to je do ruky, takže já si myslím, že... A budeme to muset rozbalit vevnitř, ale jako pěkný, ne? Ne, to váží tak 10 kg. Co chceš? Nic. A jako, jak to máme rozbalit? No to já nevím, tak... Tak trháš, ne? To jsme nalepili tak 15 minut dozadu, já si myslím, že to už nepůjde jako odlepit. Krásný. Krabice v krabici. Zlato třeba v krabici bude krabice, v ní bude krabice. Spočí kozel z toho. No tak to ne. To. Jenom zapalit to muselo být masa. Já to nechci rozdělávat. Jo? Já budu malý dárek. Zlato, tak když jsi malá, tak potřebuješ malinký dáreček do ruky, ne? Ticho, brachu! No, jde to už takhle. Já to nechci rozdělat. Tři, ne. Dva, Bož jedna. Ne. Teď. Ne. Jej. Já to věděl. To si dělá. Vyndej to! No ty vole. To je těžký. Báro. Ježišmarja. No ten je nádherný, nechaš mi obličej jeho. Ježiš, ten je krásnej. Ježiš, ten je nádherný. Prcek malej. Zlato do rodiny. To je hrozný, vy. Ženská radost, to je hrozný. Jo, já jsem říkal, že to je tak malinký dárek, až se ti nevejde do postele. A můžu na tebe bafnout tady z druhé strany? Se to dá otevřít, vyndat z toho vnitřnosti, můžeš do toho vlíz a můžu na tebe udělat bafiky buff, jo? Takže jestli mě budeš nějaký jeden srát. Jak je zlato. To si já prdele. Hej, je moje kobra tohle. Prostě moje kobra. Prý velký boban. Ach jo, zlato. Ne, nebudeš mě točit. Já tě netočím.